Dnes jsme otevřeli slavnostně zrekonstruovanou, zmodernizovanou slánskou porodnici. Byla to akce zhruba za 25 milionů korun, která bude podpořena zhruba 19 miliony korun dotace z regionálního operačního programu. Nebyla to jediná akce, která v pavilonu D slánské nemocnice probíhala v letošním roce. Kromě rekonstrukce porodnice probíhá i dokončení oprav gynekologie. Tato oprava byla několik let odsouvána, tedy gynekologie bude již zrekonstruována taktéž celá. A zároveň probíhá i rekonstrukce suterénu objektu, kde se nacházejí především gynekologické ambulance. Pokud se tedy podaří během ledna dokončit i tyto dvě zbývající akce, tak ten pavilon D slánské nemocnice bude na velmi vysoké úrovni.